Takže čau všichni, vítám vás u dalšího videjka lomeno streamu. Dneska budeme společně s Trojem dělat prvosledovou hlídku a budeme vlastně velitele, takže znovu klasika Orel 10 a ve složení teda já a Troj a uvidíme, co nám to dneska přinese. No, měl by být každou chvíli aktivní operační, takže vlastně by to mělo být v plném počtu, což bude super a já se teda těším a jsem zvědavý na to, co nám to přinese, tak jdem na to. Tak. Když tak, Troj tady se mnou dneska bude na Discordu, klasika. A jdem jezdit. Já vás vítám. Jsem zvědavý na toho operačního, jo, já musím naladit vysílačku. Tak. Zapíšeš nás na Discord do kurby? Jo. Zapíšu nás, ty zatím jezdí. Jeď asi směr paleto, ne? Nebo... Zápis, že by... Počkej, připnutý zprávy. No normálně asi bych jel do Sandy, tam je jako jich nejvíc, asi bych řekl. Oral 10. Já jsem měl, tak jsi byl v paletu, že jo. Oblast. Město lomeno Sandy dáme. Nebo celo to. Dej město Sandy. Jo, ok, město lomeno Sandy. Vozidlo, velitelský Kodiak. Škoda, Kodiak. Počátek služby 2013. Konec služby zatím nic, účastníci hlídky. A kde tě máme? Troj. A plukovník je Twitchka. Aha. Ostrov sektor doprava. Což je dělený nějak jako na sektory takhle, jo? Takže máme, počkej, jakože máme dva operační, ty kráso, ostrov střed, tyho, tak dokonce máme dva operační dneska, tak je to pecka. No, to je takhle rozdělený, jo? Tyho, tak dneska to bude dobrý. Bude dobrý. No vidíme každopádně, jak se to vyvine. Mělo by tady být před chvílí, co jsem slyšel na vysílačce, tak tady byla nějaká střelba nebo něco, nicméně to jsme prošvili. Čau, drtí kole. Ale dobrý, co ty, já tě vítám u nás. Modrý rodince. Ostrov, já Puma 302. Na přímo? Prosím tě, jsme na té vykrádačce, na 116. Přijde mě tady nějakého policejního vyjednavače, jo, obchod a rukojmí je obchod, prodejce. Já si rozumím. Orel 10, já ostrov. Já to vemu, jo. Orel 10 napřímu. Ještě mohl bys se mě stáhnout na to vykrádačku údajně. Potřebuju vyjednavače přímo k dispozici nemáme, ale vzhledem k tomu jako velitelská hlídka bys měl být dostatečně proškolen na to situace. Jo, já ti rozumím, jedem ti tam, jo, na cestu vraz. Tak, protože jsme to seklo teďka z nějakého důvodu. Jako zásahový tým jsme ještě připraveni. Oni mají to, jo, máme balistiky. No, já rozumím, to jsem tě řekl na místo velitelská hlídka. To jsme to seklo kam. Zvíte potom. Dobrý, teď se by tu mega seklo. Já mi tě rozumím. To je dobrý začátek streamu. Jako jsme se tady objevili už u toho, ty vole.
Pojď, vem si zadu. No, já jsem seklej, vole. Už dobrý, už jsem se odlak. Ty vole, tak to jsem nezažil. Tak, čau Michale, vítej do modrý rodinky. Zahlásil se, že jsme na místě? Navazuji nějaký kontakt s tím pachatelem, posílíte mi tady. Ne, to se dává rychle status, takže on to uvidí. Nějakou bombu a že to spálí. Jo, já tě rozumím, vy rozumíme pyrotechnika. Jdeš tam mluvit s ním? Jo. Okej. Prosím tě, že paní osoba je neozbrojená. Bez rukojmího. Musím se vzít tu helmu taky, ty vole. Ji nemám. On to má udělaný dobře, jenomže já ji nemám. Já ji nemám, já si ji musím nasadit. To mám udělaný hezky rychle, ale já ji nemám. Dobrý, tady je. Tak jo, vemem si dlouhou do ruky a... Tak tak z prdele, dobrý. Hraje se u vás v městě, jo, hele, hraje se u vás. Hrajte se napřímo? Ticho, prosím tě, ale my jsme u toho obchodu, když se na to podíváš, tak bude výstran, že ty plynový bomby, čekáme tady všichni jako prvosledáci a čekáme na tebe ještě. Ti rozumím, když tak ještě kolega je tady, tak říká, že bys s ním zkusil vyjednat něco. Izele, a to na ten zkusil vyjednávat, teď mu to jde dobře. A dávajte jim to pak, když tady nevzle. Jo. Jdem za nima teda asi, hele, hraje se u nás v městě, čau. Čau. Hele, rukujme, podlahláši tam není. Chceš jo, tady a zbraň taky žádná tady. Zbraň taky žádná, takže jako čekáme na nějaký... Čau, vypl, vítej do modrý rodinky, bejčku. On tam má nějakou bombu, nebo co? Jo, říkám, že tam má bombu, no. Tak tam rádí, hele, teď nás je tady 15-25, no, jsme naplnili server, ale dneska jak je škola asi, tak je mý lidí. Ten, kdo tam si makice, tak ne. Ale máme dva operační teďko aktivní. Ale hlavně to nechci nachystaný zasáhnout. Já nevím, kdo tam s ním kecá, ale jestli tam půjdeš desítko prostě tě zpátky, tak asi ať nám ověří a dá do vysílačky, jestli to nějaký věrohodný. Já mu to říkal. Já jdu za nima, když tak to obejdu. Jo. Nem dává vědět. Jo, super. Ty krásu. Dneska jsem měl tady toho obvodňáka na službu. Hodně akční. Jasno. To je obvodňák nebo celá služba? Ne. Obvodňák. Jsme tady... Raz, dva, tři, čtyři, pět. To je neskutečný. Ty vole, hoši, dobrá práce. Ty vole, to je hodně dobrý, to bychom si mohli dát trénink rovnou, jo. Na kofotečku? 12, tyvo. Ty vole, to bychom mohli už potom, ale až po zásahu. Chceš na týdenník policie? Jo. Jo, na týdenník. Počkej, ale musíš si tam stoupnout takhle, kámo. Ne, to... Jo, takhle. Anebo takhle. Na pejáky? Už to objevil. Takhle? Jo, proč ne? Ale musíš mít volno. Máme vlastní pravidla a bot. Je to vlastně jiný styl roleplay, než je zvyk. Ne, schválně zkusíme, jaký tady jsou animace. Já jsem teda nějaký přidával, ale měl by být jakože... Měl by v podě. No. Jak to vypadá teda? Víme, jak to vypadá? Až nám něco řeknou, tak to budeme vědět. Ostrov pomoci stará, tak prosím tě, kolega se rozhodl, že tam za tím pachatelem bude a něco prý zkusí ho. Ti dávám vědět ty vole. Ne, hele, zatrhni to. Zamítá se. Oralistka zamítá se, ať tam vůbec nevím. Čau, Smartíku. To je debil, vole. Mám tam permaban. Vlastně se dva, já Ostrov, asi si zlobil. Máte na místě velitelskou hlídku, reagujte podle toho, co vám řekne velitelská hlídka, jo? My to tady monitorujeme, případně vám prostě posily, ale máte na místě velitelskou hlídku. Já nevím, to je, aby si desítko, kdyby si na ně potřeboval červenou vestu, to si napisne zase. Máte tam toho obvodňáka, tak mu tam předejte informace, ať nám je přejde na druhou stranu. Takže pak nikdo nebude chodit dovnitř.
Hele, jakoby logicky. Boris tam má bombu, který nikdo nikde neví. Jsem tady, jak jsi mě, kámo, dojdi na chvíli, pojď udělat civíka, ty vole, je to tady plný dva operační, kámo, přijď, přijď, je to fakt pecka. Hraju chvíli a mega se to užívám teďko, no. A teďko zrovna je nějaká priorita, no, takže tady stojíme jak pecky a čekáme, jak se to vyvrbí. A ty jeden tým se předu, že? Tak co? Dobrý. Ozbrojená, nemá rukojmí, jenom vyhrožuje bombou. Vyhrožuje bombou a nějaký informace o té bombě. Nebo spíš ne, jako... to vůbec neříkal. Jako on vůbec o to nějak nechce jako rozvádět. On má nějaký požadavky nebo něco? No to se teď zjišťuje, právě že požadavek měl, aby ten kolega šel jako k dveři. Jo, no dobrý, takže... To nemůžeme. Takže jo. No nic, hele, kluci, připravte se na vstup. A půjdeme to ve čtyřčlenný týmu. Půjdete... Bodňáci budou hlídat, jo. Čtyřčlenný tým, vy půjdete tady zepředu. A já tady s... Ne, uděláme to tak, že... Já budu vzadu. Dvoustovka je tady? Jo, tady. No, tak tady se mnou. A nebo ne, půjde se, teď je normálně s nima, ve čtyřech, okay. Půjdete tady zepředu. Já tam jdu k ním, jo, obvodák půjde tady s nima ve čtyřech, kolega jako tady se mnou půjde zadem. No, vy jdete tady ve čtyřech, půjdete poslední, jo? Ty se řvát! Půjdete poslední. Jsem rozbil prdel s těžkým. Mám jít spíše tady z Rydyš, tak? Ne, nic to je pro desítku, tak prosím tě, teď jsme se tady s pánem domluvili, že ho teda pustíme. Že ho teda pustíme, jo, bude chtít. Mám ráno brzo, tak dneska už ne. A jo, vlastně on je týden normální, co školní, ty vole, mi to vůbec nedošlo. To je škoda. To bude v pořádku, tak ještě tak to vlastně. No, dobrý, takže věc má tak, že vy ho tam ještě, vy zkuste, aby vyšel, teda normálně pomalu. Každopádně mi, až vidím, jde, tak do něho seberem, jo? Ale kdyby běžel rychle do auta, víš co udělat, strhni ho na zapíčet. Jo, jo. Tak... Počkejte ještě na potvrzení, jo, ještě nic. To bylo takhle v pátek, třeba neřeknu nic, no jasný, chápu to smartíku, ale škoda ty vole, dneska je to super, no, ty vole, podívej se na pravou nahoru. Jdu dozadu. Jo. A nemám baterku. Ale stál bys, ty vole. Stál bys. Z toho obchodu po potvrzení týmu vepředu, jestli jsou ready. My jsme ready. Jsme tě všichni jsme ready. Zkus pomohu odevřít ty dveře. Vyjednávač, takže já mu teda to potvrdím, jo, řeknu mu, ať vychází pomalu a buďte ready. Jo, přesně tak, potvrzuju. Já s kolegou budeme pomalu vstupovat ze zádu a tím nepřijdu, buďte ready. Tak jo, můžeme to dopovat. Tak jsem ready. Potvrduju. Jasně, já ti rozumím, ale dám mu teďka to info. Kaše si tam, no ty vole, ono to tady do píči nejde, ty vole, projít. To je škoda. To se úplně nevím, kudy to tam projdem, vole, jakoby. No, asi si to jak uděláme skrz tady, no a tady nejsou dveře. Hele, úplně nevím, jak to tam prolezem, brácho. Tady vole si, tady pojď. Kde jsi? Já jsem v tom kumbálu vzadu. V tom kumbálu vzadu jsi to prošel, teda? Jo. OK. Protože tady jsou dveře, tak pojď tudy. Jo. Jo, pravda. Ostrov, já pomáčím teda prosím tě, takže ten pachatel tvrdí, že má nějaký tlačítko, který když máš, tak to tady všechno vyletí do vzduchu, jo? To aktuálně teď prej v ruce.
Musí být ty lidi napnutý jak tanga, kámo, když na to koukají. Jdeš ven, jo. Oral 10 pro tým vepředu. My s kolegou už jsme tady v zadní místnosti, pak to u nás neví. Na můj povel proveďte vstup. Teď vstup. Kvěce, na zem, na nici. Zahoď to, na zem. Počkej, jak je to, že... Na zem. Dělej, mám taser připravený, mám připravený taser. Dobrý. Poutal ty mě. Pecka už je zapnutá. On mohl strhnout, nevím, proč to neudělal. Škoda. Já ho vezmu. Dobrý, jo. Super. Druhý problém. Pohlídně, jo, ještě. Dobrá práce, hoši. Jo. Trošku se nohy. Kraju. Měl u sebe... Škoda, že ho nestrhnul, kámo. Oni asi nevidí, že tady jsou... Je shift, normálně shift-téčko a alt-véčkem, že jako sundáš. Na zem. To je dobrá práce, no, ty vole, škoda, že ho nestrhnul, kámo. Mohl strhnout. Hej, on mi to nezaerpil, vole. Píči. Vladimír co? Vladimír Morič. Byl někdo ostrov? Narzen. Prosím tě, situace tady Narzen v roce 1990. Každopádně, co my tady koukáme, žádný vizuál na nějakou bombu nemáme. Každopádně nemyslím třeba pyrotechniky pro 100% zdešení to, jestli tady fakt zapomaný. Dobrý. Já tě rozumím, pyrotechnici jsme už vyrozuměli na základě toho ohlášení od 302, takže by měly být někde poblíž. Okay. Já si jdu schovat ganu. Pečka, dobrá práce. Mám si stále, tak musím dělat. Auto čistý. Tak. Nějaký... Jsou hezky vedle něj, protože kolega je sám sobou, jo? Jsi to někdo vytvá na starost. Já nejsem sám, já mám být s Pumou 302. Tak, no, tak jedna hlídka pojede za váma. Já mám pojedu do něma. Hele, měj se, smartíku. Kámo, čus. Měj se hezky. Dobrá práce. No. Mě tak tady to ukončíme teda, jo? Už je to hlášený? No, čekej. Já mu to zahlásím, čekej. Klidně. A ne, já už mu dal info. OK. Ty. Ostrov, uvozí stále, prosím tě, převážíme tu zadrženou osobu. Na OP Sandy. Ostrov, rozumí. Tak jedem. Sedej. Jsem přemýšlel, že bych udělal něco jako kvíz nebo něco takového, jakože jak jako zabavit vlastně vás diváky na streamech. Nicméně úplně nevím, jak to mám udělat, jestli vůbec něco takového je, protože jsem tam viděl nějaký v těch extensionech nebo v těch pluginech, tak jsem tam viděl nějaký takovýhle kvízy. Sorečka, já si vystoupím, než by to mohlo jít. Jo, pecka. Tak právě jsem přemýšlel, že bych to něco takového udělal. A nicméně to. Můžete to pustit, kolego, jo? Jo, jo. Ty vole, dobrá zácpa, ty vole. Nic, tak můžeš dát to ostroje, že jedeme. Že tady jsme to ukončili, jedeme po svým a jsme zase k dispozici. Rozumím. Ostrov Oral 10. Ostrov napřímo? Přesně tak ta situace, nebo...
celý ten zásah už je ukončený a pustili jsme to tam a všichni už se teda rozjeli po svých a my taky pokračujeme v lítkové činnosti. Já vás prostě rozumím, díky. Ti zásahy taky. Jsi nastavení zvýrazňování v chatu. Jo, to tady asi. Četující poprvé zmínka moderátor. No, škoda, že je takovýhle počásko, tyjo. Jsi na Discordu? Jo. Pecka. Jo, přišel Jose? Já tě zdravím, Jose. Já to byl taky. My streamujeme, teď jsme měli zásah. Jo, jako. Jsme měli nějakýho rukojmího na benzínce, to po dlouho už nebylo. Tak super, nebudu rušit, tak tím užívej. Ty budeš to? Ty budeš taky streamit? Ne, já budu koukat. Jak to? Teď nějak čas na streamu. A neuděláš CVka? Kurva, zase se to seklo, já nevím vůbec, co s tím je. To budu se vystřihnout. No, něco můžu udělat. Tak jo, tak přijď udělat nějakou akcičku menší. Dobré. Ty vole, tady je aut. Kámo, mě se to nějak laglo teďko zase, z nějakého důvodu. Nevím, kam jsi dojel, ale objevil jsem se, aha. Ty auta by měly zajíždět někam. Hele, Jose. On to asi lívl, že? On se mutl. Aha. Hele, když jsi streamoval. No. Když jsi, tak tady za mnou někdo přišel a něco mi říkal. To jsi byl mutlej nebo ne? No, kdy? No, když byla ta vykrádačka, tak za mnou někdo přišel. Když jsme šli in, tak za mnou někdo přišel a něco mi tady říkal ohledně soukromých věcí, tak si viděl, jestli jsi byl mutlej nebo ne. Soukromý věcí, jo, byl jsem mutlej. Já jsem nebyl mutlej v ten moment, kdy jsem ti vlastně dával echo. Jo, dobře. Kudy jsi šel. Jo. Ohledně soukromých věcí, tam jenom let kreditku, kámo, všechno možný. Ne, neboj, myslím, že to tam není, případně bychom to vystřihli a když tak bych smazal záznam, no. Ale pohoda. Ty vole, já bych to rozšířil klidně i do města trošku možná, ne? To je jedno. No, když asi ne. Co? Jo, pozdrav tě, rozumí, díky. To vždycky zařveka. Hej, mě se to zase nějak... Ale divně tady to seká v tom Sandy, já si nemůžu pomoct, už je zase. Vždycky v jedné lokaci se mi to prostě z nějakého důvodu nějak divně sekne. Oni nám jdou dělat cvíky. Hazy, Jose a ty, takže to bude pecka. Ty jdou dělat cvíky. Takže dobrý, co to tady dělá? To je 2-3-0, krátká pauza. Čas pro zrazový počítačky. Tak dáme AOP město? Jo? Tak já to změním, dáme AOP město teda. Tak ať nejsme furt zaprděný Sandy, někdo chtěl to město, tak když se nás sejde vždycky víc, tak dáváme město, jakože ono je pak těžký se potkat a je to takový to. Dám to dvakrát pro jistotu. Co
jsou řidiči, ty vole. To jsou řidiči, vem je, jo, neser se s tím. Tak co už ti dorazilo to Ultra Dildo? Město mi bouchne PC. Jako do města. Tak díky, v městu mi bouchne PC. Hele, tak se drž normálně na okraji, dělej RPčko na okraji. To jasný, prší s vámi čítá jinde. A to radši oznámím i tady. Honza 150, díky moc za follow, vítej do modrý rodinky, bejku. Kámo, dal bych nějaký písničky, jenomže potom samozřejmě dal, ty vole. Ahoj Honzo, ahoj. Dal bych nějaký songy, jenomže vole, to by potom byly nějaký taky ty strajky za porušování těch práv a tak. Jo, tak buď ze ZSko, že jo, oni teďko jdou dělat cvíky, tak třeba tam někoho přišlápnem trošku víc, že jo, Troji? Nedělám. No, co? Nevím, jenom vysvětlíš mi prostě, sektor doprava, sektor střed je co? Co to kurva bylo? Ne. Jsi četl nějaký komentář, nebo jsi to říkal mně? Co přesně? Sektor doprava a střed? To jsem se ptal tebe. Jo, aha. No. Každý prašní střediskou je rozdělený na několik jakoby sektorů, především ve velkých městech, tak dejme tomu, že to rozdělíme na sever, jich, východ a západ. No. Všechny tyhle ty jsou rozdělený a je to rozdělené takhle na sektory. Mm-hmm. Někde to bývá pak pojmenovaný i jinak, že to je úplně jiný název, ale může to být tak i tak. No. A ten sektor doprava, tak to je jenom pro dopravku, normálně ty na vysílačce neslyšíš dopraváky, jakoby pořádkáři. Jo, jasně, jo. Jo, takže když třeba my teď jsme spolu v autě, tak když oni zavolají dopravku někam, tak my to neslyšíme. Jasně. Okay, čau, kde gentlene, vítej do modrý rodinky, díky moc za follow. Kámo, ta mlha mě pěkně vysírá už, vole. Já ji asi změním. Už mě sere pěkně. No a ono se zase změní hned, vole, takže ji asi jen tak měnit nemůžu. Ale můžeš jet, víš to? Jo. Nechceš třeba jet? Pojedu, počkej. No, už je červená zase. Tak dík no, dobrý dík no. Hadej no copyright music. Ty vole, no, to bychom teoreticky za to mohli. Možná. To bychom teoreticky za to mohli. Čekat, já hledám mobil, já jsem si někam dal mobil, ale vůbec kde je, tamhle. Tak. Shit, 10% bych se taky mohl nabít možná. Ta mlha je pěkně skurvená, asi to změníme. No, ale já nevím, jestli se to změní pomalu nebo rychle, jakože asi bych dal mlhu, vole, pryč, jo, ale... Ono se to změní, jo, dobrý, ono se to změní pomalu, tak dobrý, jakože... Dobře, tak pomalu to nebylo, ale tak jako zaplať pámu za to, že to není už ta mlha. A je zase, ne, není, tak vole, mě to bubne. A mám dneska nějaký problémy s tím. Oral 10, tady můžete vidět jeho krásný patch. OHS Oral 10, krásný. Jinak kdyby se ptali, tak ty barvy, tak to je vlastně, máme vlastní barvičky. Krajský. Jakož RPíme 15. kraj, tak ČR, tak vlastně máme i vlastní barvy jako ředitelství policie a máme hezky pěkně tuhle barvičku, kterou vidíte právě tady na Troje. No,
co to je tady před náma. Co má být, vole? Jen chlape, jste v pohodě? Jo, jsem v pohodě, sakra. Ty to se mi zdál, ukažte to břemě. No, ještě jde. No, tak předložte tady kolegovi doklady potřebných řízení, občanku. Prostě přes to natáčet, co? Ježišmarja! A nebože! Jo, jsi jsem dobrý? V pohodě. On mě nepřijel, já jsem byl pod autem. A no, to jste to taktika. Filmu, dají to vždycky. No, každopádně. To je prdeli, kámo, co to bylo? Dementi, fakt, nemožný. Vy si přijdete jak ve filmu dneska, co? No, jasný, dneska jsou nějaký jeblí, ale nevím, co s ním ani. Jako bych chtěl utíct vězení. Tak trénoval jako držení se jakoby ze spoda auta. A, prosím, jdu na to brá, a máte ty doklady? Jo, jasně mám. Tak ukažte. To je ostrov. Jo, pěkný hodíčko máte. Zrovna přímo? No jasně. Jsme na Vespucci Boulevard 743. Ale tedy, když tak to přeparkujte tady, na ten kraj, to tady neblokujeme. Jestli bych se mohl poslat obvod nebo někoho jiného, protože my budeme pokračovat dál. Tady jsem, takhle. To mám si stát volná. Prosím tě, jenom jak jsi říkal tu adresu? Je to Vespucci Boulevard 743. Kurva, my nemáme Volk Jnitr. Jo, hele, je to jedenkrát osobní automobil, je to tak. Bez zranění. Tak, jo, díky. Tak se na to juknem. Vězda 310, vězda 310, já ostrov. 310 napřímo. Prosím tě, vězdo, nevím, jestli jsi slyšel předchozí relaci, nicméně máme tady hlášenou dopravní nehodu. Když se mi tam podívat. Já si pojedu, poprosím jedno místo. Ale prosím tě, 743 je to. Orel 230, já ostrov. Čenáč, poslouchá. Prosím tě, mám nějaký blbouny, který by se měly rvat Yellow Jack Baru. Mohl bys se tam podívat? Jo, já se tam podívám a prověřím si to. Puma 302, já ostrov, prosím tě, stáhni se mi tam taky. Tak. Robí auto, dej tak. Já to jsem si chtěl ti koupit, ale nějak na to nezvědět. On robí se mu dát, vole, no, jako ten, ty vole, jako hledanej. Hledanej není. Ale ten techničák, máte neplatný, víte to? Občanku taky máte propadlou. A zelená karta taky nic. Už si stará. Jediný co vám platí, tak je ten řidičák. Jinak všechno neplatný. Nic, ale tohle musíme přenechat tady opravákům. Já jsem po dlouhý době jel, já bydlím na vesnici tady jako Sandy. Tam jako na té farmě si víte. Toho jsem jakoby zrekonstruoval kompletně, můžete vidět, pojďte sem. A ty kola jsem kupoval nový, ty jsou fakt jako... Na to se vám podívá tady doprava, už teďko. No jasně, ale fakt jsou dobrý, jo, i pružiny, ale jsem nevidět, že musím... No já koukám, máte to krásný, no, ale... V tomto chvíli, že tady dopravní... A to musím nějak ještě na to, jo, když se mění jako gumy a tak, to musím jako ještě někam zajet, aby to bylo plný, nebo... Haleďte, co vím, tak ty kola by měly být zapsané normálně v techničáku, měly by podlíhat, že jo, měly by být homologovaný a potom se ještě zapisují do techničáku. Já jsem tady to kupoval vlastně v Autokelly a říkali, že to je hodně dobrý, jako, že tady to jako, tím, jako to, no, že to je hodně dobrý. Tak proto jsem to koupil, jako, já jsem myslel, že to bude platné. My to chápeme, každopádně kolega tady předá doklady. Ale tady máš doklady, prosím tě. Technická neplatná, řidičák platný, občanka neplatná, zelená karta taky neplatná. No, pěkný, dechovka provedená. Ne, nic, to si musíš sám, ale je to takhle, no. My se musíme asi stáhnout. Jasně, jeď. Zatím čau. Jdem se stáhnout na tu bitku. To je dobrý, nejde. Tak pane řidiči. Jo, počkejte, já seště. Ale prosím, že končíme na té dopravní nehodě. Jsme ti k dispozici, máme se stáhnout na tu bitku, nebo... Prosím tě, stáhni se do nějakého okolí, zatím nehlásí nějaký problém, ale ty tam popíš. Jo, já ti rozumím. Tak jdem na místo asi, no.
Ostrov, já tu mám 302, prosím tě. Tak jsme tady dojeli k tomu Yellow Jacku, jo, podám ti potom další info. Prosím tě, je tu jedna osoba s nějakou baseballku. Vezmeme to na vrz. Já si to vezmeme, prosím tě, 230, Rýtková ti tam jste taky a bude to skálí, co se představuje do blízko. Dolema, chceš to tam nadat? Dobrý, já vím, kudy. Jasný. To je u Sandy, ne? Jo, to je ten bar. Pověstnej. Mám zahlásit vrz vlastně, když se mu tam stahne na vrz. Dojku zmáčky. Klidně, vy co se koukáte, klidně, jestli máte nějaké otázky ohledně serveru a pod, klidně se ptejte, rádi vám odpovíme všechno. A já nevím proč, ale mě se to prostě vždycky z nějakého důvodu kousne, vole. Nevím, jestli jezdí moc agresivně, ale... S tou baseballkou. Ostrov Horal, jde se na místě, jo? Brej. Čau, kluci. Ale... Všechno v pohodě? Jo. Ale on neřídí nič. V pořádku. On řídil, nebo co? Ne. Jeli jsme semka, on tady k stavu auto s baseballkou. Jo. Stáhneme se? Já potřebuju nějaký content. Potřebuju nějaký content. Takže inteligentní rozhovor, jo? No. Zajdeš k tomu Yellow Jacku, kdyby náhodou tam byl ještě někdo zvaný. Jo, my se tam jdeme podívat. Prosím tě, seď tam, jo, do Yellow Jacku, já tam dojdu. Aby to umejt. Fuj. Tak to musíme umejt, pojedeme na myčku. Jdeme se podívat, jo? Ok, nevím. Brej. Je. Jsme tady měli rvačku hlášenou nějakou. Máme tady někoho. Nic. Tady nic, jo? Na zádu dobrý. Děkuji za informaci, na schle. Na schle. Tak dobrý. Tu se vytěžovat nebudem na asi. No ne. Dobré. No. Ten Walkfire 2. Máš Walkfire 2? Jo. Jo, hezky. Tak já řeknu, já že se stavujem. Ostrov Oral 10? Přímo. Prosím tě, stahujeme se zpátky do města, jo? Já tě rozumím, takže ta situace na místě vyřešená, jo? Jo, oni jsou tam ve dvou, takže to nějak už zvládnou a není důvod, aby jsme tam dál byli. Já rozumím. Kámo, sjedem na míčku. Ostrov pomoc 302, prosím, že teďka nějaké no tady vysvětlení té situace, hele, kolega ho tady teda lustruje, jo. Dobrý vysvětlení. Dělejte tam dle vlastního uvážení, podej mi potom jenom zprávu, jak to bylo dřív. On to chtěl podat, že jo? On to chtěl podat, ale ono mu tam asi přišla máma, nebo co jsem slyšel, ne? Já nevím, ale bacha.
Davers. Kurva je, ty vole. Píči, ty vole. Debil. Co to kurva je? Kolego, se v pohodě? Ach, jo, docela jo. Jde to. Počkej, já to odstavím na... na. No, tak jeďte tady odsaď. Co kurva bylo? Nějaký kokot, musel jsem hodně brzdit, asi ujel. A jste v pohodě? Jo, já jsem v pohodě. Jsem měl pásy. Musíte záchranku, jo? Ne, ne. Dobře, no. Hele, a... do nemocnice. Jo, jo, a co se děje teďka ve městě? Tam teď jsem slyšel něco. Probíhá všechno. Všechno tam je. OK, tak jo. Do Sandy vůbec nejezdět, nemáte co. Je to tak. No, ty vole, já bych dal nějakou prostě akcičku, vole, kreativní, doufám, že Jose, vole, něco vymyslí pro nás, jako pro velitelskou, a já bych nechtěl, ty vole, nevím, no. Já bych bral nějaký domácí násilí. No, domácí násilí. Jo, ty vole, kámo, si pamatuju, co jsem tenkrát s Adamem, ještě, když tady byl, že jo, tak, jsme právě tenkrát udělali přesně domácí násilí, vole, a to bylo skvělý, bylo to i kliplý, ale někdo to smazal, bohužel, ale bylo to fakt super, kámo, tam bylo, že prostě týpek, že jí podváně nebo něco, vole, a potom prostě přišla ta SMS-ka, brej, ty mě podváníš, a to začal mátit na prý jenom, jau. To bylo dobrý. Tak skoro, kdyby to bylo znova, tak to bylo dobrý. Nic každopádně, já se jdu napít. Ostrov Strofia, Oral 230. Přijmu. Ostrov má přijmu. Prosím tě, ostrove, takže u tvojeho hloučeka s pánem, který tady stál s baseballkou a chvídal do auta, stáli s pozitnou prostřed cesty, blokovali výjezd, navedli velice inteligentní rozhovor. Každopádně osoba nemůže dál jet, protože požil alkohol, vozidlo prosilo o překážku, takže od toho služba jsem ty vozidlo utáhla a my společně s 302 na místě končíme, jo? Super kluci, perfektní práce, tak díky. Já jsem zase dostal zpátky do města, jsem chvíli dispozici. Jo, jste rozumí. Mám 302, ale taky se ti vracíme a tak to ještě k dispozici. Jo, díky, já jsem rozumí. Ostrov je Hvězda 310, prosím tě, mám tady ujíždějící pick-up. Je šedej barvy, je to ten, co zastavil kdysi ostrov 10 a jel 743, něká padlo. Tady je. Jo, zahlaš to. Máme ho, jo. Prosím tě, San Andreas Avenue 751, jeden po náměstí. Po náměstí směr banka. Tady se motáme na náměstí. A ještě mi naboural služebně vozidlo zepředu. Prosím tě, jede zase, teďko jedeme náměstí dolů po nějakých schodech, jsme u banky, jo. Jsme u banky, teď jedeme doleva kolem vlastně zbrojnice a jedeme stále rovně. Jsi zdrogovaný, vole. Ty vole, ty tomu dáváš přes ty obrubníky, ty vole, ty tomu dáváš. Máme koďák. Prosím tě, teďko jsme 853 Strawberry Avenue, odbočujeme doprava a jezdíme tady přes koleje a teď momentálně Forum Drive 854 u benzínové pumpy a odbočujeme vpravo k aréně. Míjíme arénu a jedeme furt dolů, jakoby směr letiště,
Ne, stočil to doprava, jel někam. Jede jakoby zpátky. Jede zpátky 867 Alta Street. A točíme se vlastně kolem arény, akorát že teďko míme skatepark, jo? Kurva, se mi to seká do píči zase, ty vole. Jezda 310, prosím tě, ty jsi do toho zapojenej? Jezda 310, prosím tě, jo, já jsem řešil to auto, když mi to tam probíjde. Šimaria, co to je za dementa, ty píčo? Puma 302 na ostrov. Puma 302, jo, prosím tě, jsme dávno zapojení, jo. Vytlačuj. Máme rozbořenýho Kodiaka, no, ty vole. Mám hrozný desync, ty vole, hoši. To je, jako, že já to mám nějaký jeblý dneska, vole, asi budu muset restartovat Wi-Fi-num potom. Prosím tě, slepá nejspíš, jo? Prosím, dávejte průjezdy, kluci, dávejte průjezdy. Prosím tě, jde po schodech důle. Jo, tady je. Počkej, no, tudy. Ty vole, tak to je rozmrdený úplně už. Jsme jak pajáci, ty vole. Pitstop. Utíká směrem k odtahovce tady podél restaurace. Pitstop, prej, vole. Jsem tě kolega použil pitmanévr a momentálně teda nám utíká, leze po žebříku. 827. Stůj! Ty vole! Schodil kolegu. Ty vole! Choďte tam. To no. Počkej, já to vezmu zít. Jsi dobrej? On hledá tu animaci určitě, vole. Vseď se o co chceš. Tady je, jo? Tady běží, prosím, tady běží. Na druhé straně, prosím tě, zbyl mě tam kolegu. Potřebuji sem záchranku pro kolegu, jo? Dělej, stůj! Stůj, ty zmrde! Stůj! Myslím tě, kde přesně spadl ten kolega. Smrde! Hení si na zem! Zdám se. Hení si! Na zem! Prosím tě, mám ho, jo, mířím na něj. Já zkusím si. Dobrý, vem ho, jo, ber ho, kryju. Tak. Dobrý. Vem ho, jo. Je kolega. Ostrov Puma 302. To jsem to chtěl hlásit. Jo, prosím tě, v čase teďka osoba zajištěna. Ostrov Oral 10, prosím tě, budeme potřebovat na místo záchrannou službu, jo? Máme tady poraněnýho kolegu. Akrát si. Medibek. Mám tu. Máš ho tu? Prosím, že tady u té hlavy je, jo. Vězda 310, já z ostrov. Vězda 310 na příjmu. Prosím tě, jste mi schopný udělat jeden neuroformulář? Prosím tě, spěchá to hned, teď? Hele, je to jenom zadovka, jo, doplně ona jenom... Na co to narazení ze zadu, no, dobrý, to takže stáhnu nějak, toho, ale jak jsi tam na místě potřebnej, když tak, ty si zase udělat. Prosím tě, tady teďka ošetřu kolegu desítky, nemůžeš tam poslat někoho jinačího. Ale prosím tě, jinačí nemám, ale tyho, ten oznamovatel budeme se počkat, takže v klidu si to dodělej a když tak tam pak si mi ozvěš, budeš k dispozici a vyjde. Já se to tady zhrž, jo, to mi zmizel. Dobrý. Ale prosím tě, ještě nedýchám, mám ho muset. Jo, je otočený, jo. Zadrženýho na vodní oddělení. Hele, já ještě běžím pro ADčko, když tak. Ty magore. Takže co máš? Prosím tě, teče mu to hodně z té hlavy, vole, já mu to teda držím, vole, ale teče mu to furt. No, takže víc, to jste. Tady je.
gumový rukavice jsou actually dobrý point, ty vole. Bych chtěl rychlý nasazování nějakých těchto částí odivních. Dobrý, zastavuj to krvácení, snaž se o to, já zkontroluji si dýchá. Já jsem tě nedýchal, když jsem ho zkoušel, jo? Posledně. Dobrý. Nedýchá, vole, ty si jako dáváš CKčko, nebo co děláš, vole? Nedávám, vole. Jako zabíjíš, nedýchá. Ty vole, teď už máš poškozený mozek, když nedýcháš, vole, milionkrát, vole. Tak počkej. Čeká na tu záchranku, vole, já... do píči. Nevím, ty vole, nevím. Není zase. Co to krvácení? Nevím. Čauky, čauky, vítej do modrý rodinky, kámo, díky za follow. Jo, ale já ten tep vůbec nehmatávám. Nedejchá, takže zahluju, jo, resuscitaci. Mhm. Krvácení zastaveno. Jo, hele, už to vypadá, že to moc neteče, jo? Už to by to mohlo být dobrý. Jo, stáhni to, ať když už pumpuju tu krev, tak ať... A zakomnu hlavu, ať má průchozí dýchačko. Připrav to ADčko. Jo, dobrý, ohejbám. Uhněte kluci, jo, ať nedostanete. Jo. Počkáme na výboj. Dostal. Pokračuju, jo? Počkej. Co ta záchranka přijde? Nevím. Má ti ta záchranka nebo jak? Jo, tak já mě naloží do záchranky a pobudu v pohodě, že jo? No, jestli má jít jako ta, víš? Jestli má být přímo ta, vole, víš? Tak nic, tak já toto, vole, já toto zarpím, že jsem najednou se přivědomí. Já ti rozumím, konec. No, tak si pak vem tu. Vem si pak normálně záchranku a zarpím místní, vole, no, jako, co nic nejde dělat. Ostrov, já hvězda 316. Počkej, tady je hned nemocnice naproti, tak... Hvězda 316, začíná výkon služby, kraj San Andreas. Jsem ti k dispozici. Rozumím, zdravím tě do služby, rovnou bych chtěl pro tebe jednu prácičku. Sedeš mi udělat jeden formulář? Jo, prosím tě, můžu. Hele, prosím tě, mělo by to být na 751, je to bavorák s odstávkou, oznamovatel říká, že by měl jít jenom o zadovku, už si vypisuje aeroformulář, je to bezradní. Jo, nebrání to v provozu. A naše kluk tady se reaguje trošku. Tak máš Karlovi. Dár chlapi, jo. A já tě do toho nedostal. Já nějak stabilizovat. Jo, hele, oni se přebírají, takže asi má už trošku. Přijím mi dvojku akorát. Dobrý. Dám. Ostrov, já Aurora 2000. Ale díky, kluci. Ostrové, prosím tě, takže tady byla situace kolegy. No, nepřímý srdeční masáž, je nahozený, záchranka si ho teďka přibírá a veze do nocnice. Jo, kluci, skvělá práce. Dobrá práce, hele. Tak, tady odvezem tu od... Tahovka přijela, tak. Ostrov, tady je 358, ale hojko, když vás přijem. Ostrov, rozumí. Když jsem tady najednou vzal, týpek. Já ti dám takový vystup, ale jsi v sanitce. Já si pro tebe jedu, vole, nejdřív. Kde jste? Ostrov, komaci stále, ukončil lidskou činnost, ukončil se. Ostrov rozumí, díky za službu. Ty vole, my nemáme pumu už.
No, dobrý. Takže budeš řídit, já chci řídit teďko, kámo. Ostrov Hvězda 310, opět k dispozici. Nemám tě rád. Ostrov, já, Hvězda 316, prosím tě, pošleme sem hlídkovou na tu dopravní nehody, pánu, to tady chtějí rvát. Jeď, dělej, řekni, že vole, tam, no tak snad nás tam pošle. Orel 230, Orel 230, já. Aaaa, nevole, 230, kurva, vole. No, prosím tě, hele, seď mi na 751, jo, je tam dopravní nehoda, účastníci jsou agresivní, dopravka potřebuje pomoc. 751 na náměstí, jeď tam, ale jsme kousek. Oni jsou prostě o dvě křivatky, jde dřív. On byl před náma, no. Ostrov Oral 10, prosím tě, my jsme hned za rohem, my tam si jdem taky, jo? Jo, ostrov, rozumí, díky. Jsi na místě, jo? Stůj. Dobrej. Celou dobu, jo, zdravím. Lepil se na mě, tak a tady odbočil. A samozřejmě on se ty diví, že to nedobrzdil. A celý moje auto je na srač. To jeho mi je jedno. Já jsem chtěl... Vyš ty bondě, pojďte sem na stranu. Já jsem si měl, chtěl se vstát záznam o dopravní. Budeš to platit, mě to nezajímá. To nápodobně, já to platit nebudu. Ale tak vedu, vedu, já ho vedu. S druhým pánem, můžte se mnou, jo? No. Tak. A dotáme s druhým. Vy jste tady euroformulář, nebo jak? Jakým euroformulárem? Nevím, co to je. Chcem normálně, aby mi zaplatil auto. To je formulář normálně o tom, že se dva účastníci nehody mezi sebou dohodnou o tom, kdo způsobil dopravní nehodu, kdo je viníkem, kdo je poškozeným. A tady ten euroformulář si předají na kancelář pojistitelů. Jo? Takhle to funguje. Jste zraněný nebo ne? Nie sú zranené, moje auto je celé zranené, pozrite sa ten predok, nové BMW a už je v ryti, chápete? Jo. Chcem, aby mi to ten čurák preplatil, to je nové auto. Jo, dobře. A kde sa na to podívam? On je vidník, nie ja. Ať poďme. No, počujem vás. Tady máte euroformula. No, nepočujem vás. Tak, tady na to Ačko se vyplníte, jo? Si zelenou kartu, techničák, řidičák a vyplníte. Ale on mi to preplatí, dobré, když vám to vyplním? On vám nikdo nic proplacovat nebude, jo? To jde přes pojistě. A to je povinnost si vypsat euroformulář, my nejsme žádný vaše sekretářky. Správný dopravák, ty vole. Co tam třeba konkrétně vypísať? Tady máte jméno, příjmení. Nemáte řidiče? Vozidle, tady o vozidle, údaje o vozidle. U koho je to pojištěné? Zatím mi předejte váš řidičák nebo absentní průkaz. Já bych vám hrozně chtěl všem ukázat, jak funguje LTVčko. To znamená, že by šel jakže... Jak se páči, vodičák. Díky. Asi to můžete vyplnit tady ten kousek, no. Co znáte z hlavy. Tím, že my jak jsme vole OHSK, tak... No to rozhodně, no. Tady jsme jenom kdyby se náhodou měli zbouchat, no. Prostě jakože... Ale je to dobrý, ale vždycky přijedeš jenom na tu akcičku, no, ale jako... Víš co. Myslím tě, pán si foukal nebo? Počkej. Já nevím. Pán si foukal vedle nebo mu mám dát fouknout, hele? Hele, prosím tě, jestli mu ještě fouknete. Dobrý, jo, no, fouknu. Jak jako fouknete? Pojďte ke mně jenom, jo, fouknem si. Jasné. Nějaký alkohol nebo něco před jízdou bylo? Nic. Dobře. Mám. Jasný. Tak, tady máte náhubek, jo, to si na to nasadíte. Jasné. Hele, kluci, já jsem nevím, tady asi píču. Tak, a pojďte jo, po dobu tónu. Ještě, tak dobrý, stačí jo? No. Hele, s tím drakem, na pojď sem, jo, jenom se podívám na výsledek tady. Jo, super. Jo, tady to je dobrý, v pořádku, tak jenom počkejte tady u auta, jo. Vytisknout a on to podepíše. Takže, jestli jste vybrzdil nebo nebrzdil, to je... Jedna věc, on má dodržovat bezpečnou vzdálenost.
Jasně, nereagujte na něj. Jo, tady si foukněte, máte tam připravený ten. Ještě, blíž stačí, jo? A 0,10, jo? Tak ještě uděláme potom druhý, teďko počkáme 10 minutek, uvidíme, jo? Já měl jenom housku. Tak, vy to máte vypsaný? Stačí 5, kolego. No, jasný, jakože počkáme chvíli. Ty vole, zima nějaká. Já už streamujem hodinku, tyjo, krásný. A ty záznamy ze streamu jsou dobrý. Já bych to nejradši dělal, já bych to nejradši jakože stříhal, ale bohužel no, nemám jakože tolik času na to, abych to nějakým efektivním způsobem stříhal. BMW, no. Bohužel. Tak, vidíte to, zvládl jste to vyplnit. Teď, co se týče zavinění dopravní nehody. Tak jo, fuknu si znova. Hele, kluci, nevím, jestli tady všechno, čím jsem. Fukejte, jo. No, my taky pojedeme. Dobrý, stačí. Tak, a teď vy, když si vytáhnete třeba váš telefon, který určitě máte, tak si otevřeme zákon 011 z roku 2000. Přečteme si paragraf. Ustanovení paragrafu 19. To nesmíš to, tak to kecá. A tam máte napsaný, kde je viník. Jste pil něco před jízdou? Dal jsem si Birela jednoho. Birela, jo. Já vám to počkáme, povím. Počkáme dalších 5 minut, provedeme třetí dechovou zkoušku. Vidíte, u to vyleze 0,90. No tak to kecá, tak to třeba musí žádnou pravdu, že jo? Od vozidla před vámi na takovou vzdálenost, abyste byl schopen kdykoliv reagovat. Pokud řidič před vámi náhle musí brzdit, ať už z jakéhokoliv důvodu. Takže zavinění dopravní nehody. Přesně tak, slyšel jsi, jo? Hejte, pojďte sem, jo, pojďte sem. Před vozidlem před vámi, jo? A kdy má ten debil vybrzďoval, akože já se to možná, že on má vybrzďuje? Lžeš, lháři! Vy na to máte nějaký rukosy, že vás někdo vybrzďoval? Pojďte tady za mnou, pane, pojďte. No, vidíte to. On tak lžel, když vás vybrzdělal opakovaně, tak prste na něj byl tak nalepený. Já jsem ho chcel prehnout a on se zaradil do mojeho pruhu a vybrzdil nás. Ale pořád to ne. No nic, 5 minut uběhlo, provedeme třetí dechovou zkoušku. Tak pojďte, jo. Myslím vás, počkejte, po dobu toho, no, tak pořádně se nadechněte, jo. Pojďte, ještě, Ergo, to ani nepípo, Ergo. Já už nemůžu. No, musíte se pořádně nadechnout, hlejte. Tak pojďte, jo, teď. Jo, prosím tě. Tak, ještě, tak, výborně, konečně. No, 11. Dobrý, tak jo. Informuji o tom kolegu z dopravní policie, každopádně ten jenom na uřiďák. Jo. Jsem měl jedno pivo, no, desítku. Jedno pivo, dobře. Jako alkoholický. Tak počkejte. A tak to můžeme nějak vyřešit. Stůjte tam, ať tam stojí, vy stůjte. Hej. Já mám platit za to pokutu, že ty stůjte. Jsi nám vyprzil. Hej, stůjte, pánové. Stůj! Hej, a dost. Hajzle. Kurva, já nemám ten. Hej. Tě zatknu. No, co děláš? Co děláš? Klidně se. Pardon? To není možný tohleto. No, dobrý. Takže pánové. Ještě jsi měl dvě pouta. Zdomření na osobní svobodě. Budete skrutováni na obvodní oddělení, kde s váma bude vyřešeno toto. Strofural 10? Ještě se vyřeší tato dopravní. Nehoda. Prosím mě, tak ty pánové se nám tady nakonec poprali, oba teda jsou v momentální chvíli zadržený a budeme eskortovat na místní oddělení Mštrnova, jo? Jo, rozumím, prosím tě, vy jste tam 230? Prosím mě, 230 tady stojí, nicméně mám takovou rychlou pauzičku a prý za chvíli pojede. Jo, rozumím. Uklidněte se. Na tím, že bude oznámená správní orgán, vzhledem k tomu, že nejste teď schopen zaplatit blokovou pokutu.
a samozřejmě ten alkohol. Nazdar Lukeris, zdravím tě. Dalším přestupkovým jednáním, taky už právě práce, objekty, policijní akce, skortovat. Takže takže to mám v pohodě. Prosím tě, hodňám ho do auta. Jo. Je stále na pánovi, ale bohužel vy. Já vás ještě předtím prohledám, máte u sebe nějaký věci? Volnou hvězdu, hlídku dopravky. Mám u sebe všetko. Dobrý, máte u sebe nějaký ostrý předměty, o který bych se mohl poranit, jehlej, nož, nůž, cokoliv. 358 potřebuji od tebe, aby jsme video prověřit jedno oznámení. Jo, s kam jsi dal? Oznamuje nám pan Karel Petráček, prodavač v samoobsluze 260. Jo, to by jsem rozsekal, to bastarda. Komerční banky. Mm-hmm. Že mu tam přijel nějaký větnamec v bílém Range Roveru prodat nějaký mrtvý psy, jo. Já potřebuji po tobě, aby si přijel kouknout, jestli někde v okolí neuvidíš ten bílej Range Rover. Měla by to být registrační značka, mám teda respektive jenom první 4 písmena, jo. Měl by to být 87XI, 87 Xaver Ivan. Kurva, nevím, co vždycky děláš, vole, vždycky se... Ej, stůj, vole, kam jsi odjel, ty vole, ty jsi vždycky hrozně rychlej, vole, já si to seklo, vole, ty jsi to seklo, kámo, zase, vole, ty jsi hrozně rychlej, napustěnej. To spatřil, tak udělej normálně základní kontrolu. Dobrý, jedem. Zkouknout na kufru. Nic, vyhodíme ho na tom. Jo, oni to s váma pořešejí na tom, no, na obvodním oddělení už, jo. Pánové. Typujem, že místní. Jo, měli by to být místní obvodňáci, no. No, tak s nimi to vykecám, jsou dobrý. No, tady ho prosím tě předem. Tam jo, já vás hodím tady předem a... Do toho věci mi vrátíte, alebo jako? Nebrali se mi nič, či? Doklady, to je doklady a mobil, no, tak to vám, no, to vám tam jenom... To já jim to jenom dám a oni vám to dají. Ta schránka uhašená, už nejsou. Jo, pojďte za mnou. Jo, rozumím tě, prosím tě, kdo to uhasil? Prosím tě, jeli tady on má nabůra a ještě já skončím zatknutý. A to ty důmoje daně jakože? Jo, prosím. Díky za info. Já skončím za pod zámkom a oni má... A ne, neskončíte. Na to to jakože důmoje daně, hej? Ale tady prosím tě, my jsme tady, jo. Připravní nehodě. Pojďte tudy, tak. Tady si vás vezmou kluci z obvodu a... Tak jo, když tak věci vám normálně dají, už to s vámi dořešej. Nějaký donosovací prostředky nebo nějaký zranění? Hele, bez zranění, hmaty, chvaty. Já rozumím, díky. Dobrý. Jo, mají ho místní. Tak, kolik toho máme, ty vole, takže už. Nedáme obvoďáčky. Kurva, nedáme obvoďáčky. Já chci to domácí násilí. Já chci taky domácí násilí. Nazdár, Trachtič, vítej do modrý rodinky Bejku. Ostro, prostorové, já jsem za 316. Přímo. Teď je dopravní nehoda u náměstí, vyřešena na euroformulář. Bohužel euroformulář bude oznámený ke správnímu orgánu, protože osoby se nám tady mezi tím porovaly, takže jsou omezeny na osobní svobodě. Já tě prosím tě žádám ještě voz tak jednoho vozidla, který tady překáží v provozu, je to na tom náměstí, jedná se o vozidlo BMW z PZ-ku Máš Karlovy. Jo, prosím tě, dáš mi pak jenom statistiku? Převezu pána a dám ti statistiku. Díky. Strofe Aurel 2-3-0, prosím tě, na tím, kde první nehodě jsem k ničemu, takže si jedu posím. No super, díky. Ty vole, já bych tak chtěl to domácí násilí, kdyby někdo udělal, ty vole, to je škoda. Trojku. Seď s tím na myčku. Doleva, tady doleva a pak... Já vím, vole, kudy jdem. Se na myčku. Dobře. Kurva, já bych si chtěl zatopit, vole. Zatop. Jenomže, vole, jak ten kotel. Tady mám ten kotel, tak já nevím, no, jakože nějaký elektrický, že jo, tohle to od nějak od Bushy, že jo, ale má tam prostě 3 tlačítka, kámo, a to nám, jakože ovládání je fakt jako krkolomný, jakože jel jsem podle návodu, ale stejně prostě se to nějak nechce spínat.
Hele, dobrý, my se máme dobře, co ty, Trachtič? Kosa už. Ostrov Ostrově, Hvězda 316. Napřímo Ostrov. Prosím tě, dopravní nehoda, euroformulář oznámena správní orgán, škoda jsme tisíc, jedenkrát alkohol, že jsem zvlášť, protože je to poškozenej. Hele, čus, vítej do rodinky modrý. Jo, já tě nevím, kolik byl ten alkohol. Díky za flow. Alkohol byl 0, pracovně, 10, 0, 11, co máš na práci, jestli se můžu zeptat. Jízdou požil, takže oznámeno. Já si nerozumím a díky. Mačkej sedmičku. Až to tam, díky. Ty rychlý statusy, kdybychom dali ty vole nějak do té hry, vole, jakože by se to nem... To bylo dobrý, to ty vole. To bylo hodně těžký, vole. Ne, nebylo, to se to dá, jako dá se, všechno se dá udělat, že jo. Nějakým způsobem... Komand na rychlý status pro OPPO. Trachtič, tak to je fajn, že jsi policajt. Policajt, ale... Pracovně, ale jde to tak... To vidím, že týpek je někde zastavený, vole, v lese a nemá co dělat. No. Kde sloužíš, Bejku? Stačí jenom, že útvar nemusíš samozřejmě nějak specifikovat lokaci. Pretty big týpek OVK, vole. Ty vole, no ale nepůjdeme dělat civíky. Kolik je tady PČRek? 1, 2, 3. A mám jednu ambulanci, polís, ty vole, no. Těch hvězd je hodně, ty vole. Je, yeah, no. Pražák. Pražákos. Kurva, tak já nevím, tak můžeme dělat my to domácí násilí, jako vole, no. Svičnem to. Nebo si udělat civila, ty já jsem civila dneska dělal. Tak jo, no, tak já ti tady toho, vole. Že se tady odpískám, jdu dělat civíka. Tak. Lívnem vysílačku, honem pryč, ať nás nikdo nevidí. Tak máme tady nějakýho pedíka, kterýho si vezmem. Kurc si zůstal, ale na vysílačce jako roll 10. Já už jsem pryč. Tak, já si vezmu, vole, čekej. Ježiš, to tady nemůžu ukazovat, kámo. Mám ukázal toho týpka s tím, s pérem, vole. A tady jede nějaký auto, vole. Čekej. Tak. Ty seš tamhle, hele, tak počkej, já si musím hlavně svičnout job. Tak. A já vím, co udělám. Čekaj, teď ujíždí auto. Teď ujíždí auto zrovna, teď bude ujíždět auto, jo, vole. Když já ty vole, tak to si děláš prdel. Tak já jdu zase zpátky, vole, do toho, vole. Tak počkej chvilku, my za chvíli chytíme. No, já že bych zase se sednul do auta, vole. Kurva, zrovna teď. No, už jsem na to. Každopádně jdeme udělat nějaký ten hezký, nějaký hezký to. RPčku, PČRC. Uvidíme, co to bude, nebude to asi priorita, ale něco jim uděláme. Pro iOS.
Šefe! Co chcete? Nepospícháte někam. Co vám do toho? No já jenom, že vás klidně svezu dozadu na navi a vás hodím. Jo jo, vy jste vtipnej. No běžím, mám sračku. Jo aha. Tak to nechme. Hej kokot. To je teď zastavil v ten, ty. Tak. Dejme tomu, že tady už konečně budeme moc vzít nějaký auto, tak dejme tomu. Já bych vzal, já nevím, tyhle, nějaký skuter třeba, nevím, tak jo. Fagio, tady vidím, tak. Tak a jedem a uděláme jim nějaký RPčko. Tak, čekej. Ježišmarja. Já jsem si představoval něco jako nějaký vniknutí na pozemek nebo něco takového, byť za bílýho dne, ale tak co. Vím, že je to takový dost nepravděpodobný, nicméně všechno je možný samozřejmě a skočíme na pozemek. Budem agresivní a to. Nazdar Johnny, jak se máš? Tyve, ten skuter byl dobrý, ten těžko jedinec. Wow, pozor. Tak to jo. Jaký to tam je? To dobrý. A to pražský SP by nemusel být špatný. Celkově ty SPčka jsou asi taky dobrý. Jo, jde to, hrajem, viď, takže pohoda. Čekej, kurva, tady je ten, ale to... Ježišmarja, to nebrzdí vůbec, tyva. Tak, je dobrý, vole, já nic neříkám, je dobrý. Kurva, oni jsou zrovna tady nahoře, vole. Čekej, oni mají furt tu akci, ty vole. Hele, jdem si zahrát toho, jdem zahrát, čekej, on je na LTV, čekej, Vojtíku LTV, tak, a jdem, on je operační, že ho napřímu, takže mu tam jenom naběhnem a on si nás přehodí. A uslyšíte ho, operačního našeho, jak je to dopraváček v reálu, hele, už je tady. Dobrý den, Karel, prosím vás, já jsem tady soused... Nejdřív mi řekněte Karel jak? Karel Novotný, no, hleďte, prosím vás, já jsem tady, já bydlím vedle soused odjel na to, na dovolenou a já nevím teda, on neříkal, že kdy se má vrátit, jo, ale nějakých 14 dnů, co jsem tak slyšel, by měl být pryč, no a teď se mu tam hýbe někdo a nevypadá teda jako úplně jako soused, jo. Tak radši volám, kdyby, jestli nějaký strážník by to nemohl přijet prověřit. Hleďte se, pane Novotný, kde to je? Musíte mi říct adresu. A hleďte, je to 502, popisný číslo 502 je to, a je to jakoby Vinewood Hills, je to Wispy Mount Drive, jo? Yes. Drive. Jasně. Je tam jeden člověk, nebo viděl jste tam víc lidí? Ne, já vidím tady jednoho, jo, jako plíží se kolem baráku, prohlíží si to tady tak, jo. Kouká jasně, různě pod nějaký věci. Ještě nevnikl teda do objektu, jenom prostě obchodí okolo. Teď rozbil okno. Teď zašel dovnitř. Helejte se, dobrá, tak ještě datum narození mě rovno řekněte. Prosím vás, 19.2.1965. Dobrá, pane Novotný, hledajte se, asi v tomhle případě tam nechoďte.
Jo, já se bojím, jo, já jsem teda za závěsem, aby mě neviděl, jako tuče mi srdce, jak o závod, jako co je. Kdyby jo. Náhodou odešel z toho objektu nebo cokoliv, tak se zavolíte na linku tísňového volání, jo, tak nám to oznamte. Jo, a za jak dlouho tady budete, já se bojím, on co když přijde ke mně. Nejbližší hlídka tam pojede, jo, teď už nejsem schopný vám říct přesně za jak dlouho, ale budu tam co nevidět, jo? Jo, dobře, tak jo, díky moc, naschle. Tak. Dobrý, tak to máme oznámený. Teď to tady trošku proškrábnem. Jakože jsme tu nic nenašli, ale jenom to tady nějak rozházíme a pobereme když tak nějaký peníze a zase vypadnem. Jakoby. Teď já nevím, za jak dlouho tady bude nějaká hlídka, ale jo, tady to je vlastně zavřený, tady to je otevřený, tak. Jsem mě mohl zeptat ještě na popis té osoby. Každou chvíli přejedou, ale... Byl byl schovaný prostě nějak tady třeba a uvidíme. Máme tady ještě pana SPJ. Je, že jsem si odevřel Twitch omylem. Tak. Snad se to nic nevzdí. Hele, slyším auto. Budem tady a uvidíme, jo? Uvidíme jak to půjde. Je tady ještě, je tady. Tepecka. Hraješ taky 5M-ko nebo něco? Nebo jenom tak koukáš? Oj, to se posral, ne? Chtěl bych sem tam, kde hraješ ty, hele. To by neměl být žádný problém, kamaráde. Stačí se připojit, někde tady mám v dole, v popisu, nebo někde by měl být Discordový link. A máme furt, máme volný místa, samozřejmě policajtů tu máme hodně, takže dbáme na to, aby to bylo nějakým způsobem samozřejmě autentický, že jo. Počkej, já se tady schovám. A potom je chci nějakým způsobem překvapit, uvidíme. To, protože teď jich tady sedá hodně a čekat, já se jdu podívat. Jenom byste to viděli. Jo, samozřejmě, hele, tady jsou. Já jsem byl tady vlastně.
Mám nápad. Ty pičo. Já. Já. Dobrej. Stojte. Stojím. Dobrý den. No já jsem zahradník. Orla 10316, prosím tě, pojď v kautu, je tady pán. Já jsem zahradník. Vy jste zahradník, no, jo? No. Tak mi předložte nějaký občanský průkaz. Jasný, tady máte. Co mu dáme? Ty vole, škoda, že nemám teďko nějaký ten, ty vole. A vy jste zahradník tady týhle budovy, jo? No jasný, já tady pánovi, to je takový zazobanec, debilní, tak já mu to tady spravuju. Po mně vždycky hodí 20, hajzl jeden. No. To svalí s váma řešit kolegové, jo? Hm? A prosím tě, pán byl tady. Já jsem ho neviděl, že by něco dělal. Ale já to mám hrábě, jo? Počkejte, já si pro ně musím jít. Počkejte, já si je vemu jenom. Jo, beru si je. Tady mám ty hrábě jenom. Nechte ty hrábě, nešajte na ně. Počkejte koště, pardon. Položte to. Ježišmarja. Pojďte zpátky. Tak já si to tam odnesu k tomu skútru jenom, počkejte. Ne, nic se odnášet nebudete. Tak dobře, já se omlouvám. Támhle se děte stoupnout do toho rohu. Dobře. Tady, támhle dolů. Dolů, já jsem dolů. Tady ten roh. Já mám tam se zahradník, ale nejsem moc chytrý. Jo, tak. Vy mě zmlátíte? Ne. Dáste něco kolegovi asi hodně špatného, jo? Já potřebuji občanku. A co jsem mu dal? No asi nějaký průkaz do nějaký knihovny, nebo co to je. Jak je to možný? Zjistil číslo na majitele tady. To nevím, ale vzhledem na to, že to nejsou všechny údaje uveden. A... No, tak se podívejte po kapse nějak, si máte u sebe doklad. A nebo mi to stačí rovnou nadiktovat, jo, jméno, příjmení, datum narození. No jasný. No, tak tohle rovnou odmítnu, jo, to není občanka. To jo, pardon, to je průkaz. Ale počkejte, to je občanka moje. Já se zeptám, prokážete se nebo ne? No, ne. Víte, ne. Já vám nebudu lhát, já jsem přijel z Ukrajiny a už tady jsem trošku díl, ale oni mi neprodloužili vízum. Ale prosím tě, pojď až jsme nahoru na ty dveře, jestli tam jsou známky. Krásný. Jo. Dlouho tu jste? No, už jsem tady asi 10 let, já jsem tady díl, ale... Ale furt, teď mi to nějak neprodloužili a musím se vrátit. Takže chci jméno, příjmení, datum narození. Vasil? A? Lojzovský. Jak se to píše? Lojzovsky. Datum narození. 19.6. 1989. Já se hádám. Trvalý bydliště. Já jsem byl na ubytovně, ale oni mě vyhodili, já jsem neměl na zaplacení. A trvalý bydliště máte kde napsan? No, byl to motel Sandy Shore. Prosím tě, prošel jsem to tam vzadu. Každopádně jedno z posledních okén tam vzadu. Já jsem chtěl opřít tady toto. Stojte, pane, stojte. Takže čelem ke zdi. No, teď to musím zase zvednout, Ergo. No, čelem ke zdi. Stoupněte si čelem ke zdi, dejte ruce od sebe. Já jsem tě, nevím, kolegové budou řešit, každopádně našel jsem tady poškození okna, takže Bliat! Nachuj! Pardon, já se omlouvám, já se snažím být Čech. Nyní budete skrutováno vodní oddělení, kde se to s vámi bude dořešeno. Máte u sebe něco, co bych se mohl poranit? Nic.
Během eskorty budete dbát našich pokynů. Zkusím mu kouká jedno. Pokud poslechnete, budou použít odnosí prostředky, jo? Rozumíte? Jo, rozumím. Jo, kdyby se Trachtič ptal, tak... prosím jo, tě, tak... tady to pokládáme, tak to je náš Oral 10 a Oral 100, jelikož máme fiktivní kraj, což je 15. kraj České republiky, je tohle to celý. Tak vlastně jsme si vytvořili samozřejmě vlastní klasickou vlastní OHSku, s tím, že máme velitelskou hlídku Oral 10 a Oral 100. A jinak to jsou Orlové. A to je i vlastně pro vás ostatní, kdybyste se záhodou zajímali o to, co to je za útvar. A má to vlastně... ta nášivka, co mají, tak je inspirovaná OHS-kou Chomutovskou, která má vlastně jakoby SPJácký znak s tím, že to je vlastně... Máte přístup tady k tomu baráku nebo ne? Jako když můžete dělat to... Takže ani ten zahradník nejste, hádám. Dáš ho prosím tě k sobě? Jo. Nejsem. Nejste ten zahradník. Nejsem. A ho vezu tady dolů do města. Jo. Jo. Hele, kolega, co je se mnou v autě místní, tak si sedne k tobě k němu dozadu, jo? Viditelná slza. Dík. Jsem pak, že to tady to vůbec jakoby neznám. Jo, je to vlastně máme, přesně máme fiktivní kraj, což je jakoby 15. jak říkám, a vlastně máme vlastní barvy, že jo, krajský ředitelství a pod a to. Já, ty čekáš na ten test, na vyhodnocení toho, viď? Jo, budete eskortovaný tady na místní oddělení. Ale já nechci mít nic dočinit s cizineckou policií, oni jsou tam na mě zlí, oni mi nadávají, že jsem špinavej feťářský Ukrajinec. Jakože já jsem, ale nelíbí se mi, že mi to říkají. No, mi se tady nelíbí taky spousta věcí, co vám na to říct. Vám se něco nelíbí, co by se vám nemělo líbit, vy se určitě máte ženu, děti, rodinu. No, určitě. Na každém rohu 6 ženských, ne, 6 je hel jako já. Jste teď pod vlivem nebo ne? Ne, já se snažím být čistý. A jak dlouho bez fetu? Den. Jeden den? No ale snaží se tak postupně. Tohle je jediná stanice, která není se předělaná, ale... Nevím kam jedeš, ale... Dej mě místní. Místní. Kubo. Ty seš to PC? Jo. Kubo. Ale pojď mi přebarvit supa na naší modrou. Jo, tak já se portnu, jo, k tobě. Já si ho savenu. Tak počkej, se k tobě portnu. Musíš mi říct, kde seš postal. Já mu to přebarvím. Tak mu to přebarví, tak on ti to přebarví, Trojos. Nazdar, frajer si, zdravím tě. Šikovně. Ježiš, tady jsou hasiči, ty vole, kurva, jdu pryč. Tak je napal. A jaká to je barva? Taková ta lava blue, jestli znáš kadovácký barvy. A je to normálně metalická. Jo. Hoši, chcete nějakou akcičku? Říkej si. Tadle. Chcete nějakou tadle? Akcičku? Tadle, jo. Tadle. Buzerenti, vole. Tam jezdí drohlík.
Až budete mít to bávo, tak dej vědět, vole. Dám, dám. A to si to... Vezi rohlíček. Kdyby mohla být nějaká hlídečka, ty vole. A já si teda zapnu blipíky a... Vidíme, kde kdo je, vole no. Píči, teď se obávám, že vole... Dnes nám všichni rozodzekli. No ale dokonce jsem vlastní klomeno zakladatel. Hele, ale už jedem dlouho, jakoby, ale... Česko děláme vlastně zhruba 2 roky, no. Jsme vlastně jakoby, když opominu teda Čechmod, tak jsme vlastně první, co jsme to spustili a ještě k tomu jsme úplně originální z hlediska toho tohle projektu, takže DOJ RP, RPčko. Ale mohli bychom dát zásilkovnu, ty vole. To byla minule. Tam je nějaký auto, tak. Ale samozřejmě kluci Čechmodu. To je jako první český server. Bych je nepomněl. Kurva, to byla dopravka, ty vole. Všiml si mě, ty kokot. Projel kolem, ty kokos. Kurva, si ježinu. Dobrej. Co je, budem bude říči, zpátky do vozidla, no. Dobrej, počkejte, tak já tady jenom zákazníkovi to dám. Somluvám, hned to bude. Dobrej. Tak, budete mít nějaký tašky, flašky na vrácení pro mě? Ne, dobrý. Tak já vám to tady dám, jo, takhle sem. Stačí, jo, dobře. Dobrý. Ježíš, to se vůbec nemusel, to zpropitný, děkuju moc. Mějte se, krásný den. Oni nekře... co? Tak, dobrý. Vozidla, poprosím vás. Prosím, jo. Zpátky do vozidla, poprosím. Ano, ano. Mluvám. Tak, ještě jenom dobrý den, pane řidiči, sluneční kontrola, položte vypnout motor, položte kličky na palubku, přiložte mi řidičský průkaz do kola od vozidla. Počkejte, já to nemůžu vypnout, protože když to vypnu, tak už to nepůjde nastartovat. Ono, my máme ty auta takový dojebaný trošku, no já se, jako, to co s tím jezdí hrozně lidí, tak já to teda vám nebudu nikomu jít, že to, ale protože víte, co mám to popsaný a to byste mě hned našli samozřejmě, tak já vám to tady podám. Já to doklady, uděláme to rychle, nebude to za dlouho. Zelenou kartu chcete taky, já ji musím teda najít tady v krabičce. Když tak taky, no. Zelená karta, dobrý, no, to mu asi stačí, zelená karta. Techničák ještě. No, ještě tady jsem vyhrabal techničák. Dobře, děkuju. Kromě mi to ujelo ten N-word, jo. To bylo omylem. To bylo vaše firmní, hádám, že ano. Jo, my si to vlastně jako pronajímáme, nebo firma nám to pronajímá, my to měníme, že jo. Dobře, tak vydržte, já si to půjdu auto zkontrolovat, ano. Jasný. Jdou ke rinku. Čekaj, že nemá nějaký techničák, ale počkej, Filip Král. Kurva, ne, obyvají se to klipovat, kámo. Nic, to se vystřihne. To bylo fakt umylem. Jak se to frděláme prdel, tak už to ani nevnímám. Ale... čekej, jaký si vymyslíme teďko jméno. Petr Prázdný dáme, protože ten tam je. Prázdný. Tratíš normálně se připojí, odevři tiket a nebo něco a...
Matěj Dlouhatej, Petr Prát. Matěj Dlouhatej. Až Matěj, ten ho má Dlouhatej, strká ho pod vrata naší snímku, vřata. Pick your ring. Škoden, co tady máme, hele, SPJ je jakoby, je tu SPJčko, ale není jakoby nějak výrazný aktivní, mám to spíš tu OHSku, ale budem brzo rozjíždět, nejsem, já jsem jenom kurýr, já nemám ani, já mám pomalu jenom základku. Tak já jsem vaše jméno našel v databáze jako, když se na stráž ministrů policie. A tak to nevím, to musí být nějaký omyl asi, hleďte. Dobře, je to v pořádku. Tak jsi si vědom, co jsi se dopustil. No, trošku jsem to tam děl na tý žlutý, jsem to tam trošku rozpálil. Ty jsi jistě, to byla žlutá? No. Znáte rovnou. Ne, to byla to žlutá, ale na poslední chvíli tam skočila ta červená, jakože jo, tak. Ale to už se, tak to už nedobrzdím, víte co, já jsem hodnocený za styl jízdy, jo, a já když na to dupnu, tak prostě dostanu F-ko a prostě ne, to nemůžu, já jsem nemohl. Víte, jako oni by mi dali F-ko normálně, kdybych tady jako zahontnul, to prostě nejde, oni, jako, víte co, to já bych měl za objednávku 5, místo do 20 třeba, to je úplný nic, chápete to, že byste chodil do práce, místo 30 byste dostal 10, no to nejde. Mm-hmm. No. Dobře, uděláme to jinak. Máte štěstí, že se narazil na mě, necháme to domluvou, ale pokud se to ještě budou jednou opakovat, tak víte, co vás čeká. Ježiš, vy jste moc zlatý, děkuju moc. Já jsem normálně, já pošlu nějaký děkovný dopis veliteli nějakýmu vašemu tam. To je v pohodě. Ježiš, vy jste skvělej. Za červenou je to trošičku ostřejší. Nechcete tašky, já jich mám tady hrozně moc. Ne, v pohodě. Dobře. Za červenou je to trochu ostřejší, jo, ten dres, takže. Jo. Pokuta spíš. Jo, já se omlouvám, to byla fakt jako žlutá ještě, no a potom to jako. No děkuju každopádně, hele, ty myslíte, že byste mi vrátil ty doklady, já spěchám tady na objednávku vedle. Teď jsem to akorát chtěl udělat. Děkuju, díky. Tak. Vypnutí má, můžete pokračovat jízdy, mějte se. Díky, naschle. Taky vám, taky, ať vás neserou ty lidi. Hele, dáme Gmedo. Rohlík.cz, kurýr. Hele. Nákup pro pana Jiráčka, kam se poveze. Tak, 11 lidí se kouká, jo, díky moc, jo, to je paráda. Doufám, že si to užíváte dneska, to je dobrý, škoda, že teďko, já už jsem teďko šel dělat civíka, protože už vlastně bylo nás dost na té policii, takže byť je tam operační, ale je potřeba taky ukázat tuhle stínovou stránku, no. Samozřejmě. Ale k těm těžkooděncům. Jo, těžkooděnce tu máme, nicméně nejsou úplně jakoby jakože dodělaný a nejsou spuštěný. Teďko momentálně útvary, ze kterých si vlastně můžeš vybrat, tak my máme vlastně ještě, fiktivně jsme si udělali, že vlastní službu, což je vlastně SPSA. Je to vlastně kvůli tomu, že dost lidí se jako neorientuje, že klasicky ve službách policie, tak jenom pro to vlastně spojuje ty služby dohromady a vlastně tím máme zajištěný to, že si tam můžeme vlastně pod to dosadit ty útvary klasický
A takže tady máme OOPčko, klasika, že jo, dopraváky a OHSku a o, normálně, že jo, OVKčko samozřejmě to, to kontroluje a tak no. To byl hráč nebo ty píče, co to bylo? Hej, no nic. Nicméně samozřejmě, hele, jakoby normálka, ale budou, budou tu ty, no, budou tu těžkoděnci a ještě nějaký věci navíc, už za chvilku budou. Martine, doufám, že jdeš, ty vole, a to dostaneš tu objednávku, vole, kurva, já tady jezdím, protože čekám, jestli mi někdo odpoví. Dobrý, tak neodpovídá, nechce nákup. Tak tady dáme nákup. Hele, dobrý, prosím, zavést mi 4-5, jsem ve škole, si proto zabijedu. Hele, plomeno po 4-5-3 a jedem. Já bych vám hrozně pustil nějaký písničky nebo něco, ale... Bohužel. Ale jestli jsi příslušník a připojíš se k nám, tak vlastně tady máme speciální roli pro příslušníky, no se nám vlastně musíš nějakým způsobem prokázat, že jsi vlastně příslušník. My ti pustíme, jakože do... my ti dáme tu příslušnou roli a potom. Tady, čekej, Playboy Villa, vole. K tomu prostě vědem. Tak kde je, kámo? Aha, on je na 455, ty vole. Jo, on je na té univerzitě. Jo, aha, ty vole, to jsem posral. Každopádně možná uvidíme, když tak budeme dělat ty, když tak budeme dělat nějakou PCRku nebo něco, ale to chce nějaký eventíček. Nazdar Galixide. Tamo to neumím. Dobrý. Zdravičko, tak pomůžu vám s tím nákupem někam. Jo.
Kam to dáme? Oh, rychle, jo, pojďte. Jo, jdu, co mi nohy stačí. Jo. Víte, tam mě to tejte, jo. Dobrý. Potom jenom to stačí zavřít, já běžím, jo, musím běžet na skle. Na skle. Počkejte, padba, hej. Stůjte, chlape, padba, musíte mi to zaplatit ještě. Ježišmarja, pane bože, rychle, jo, takhle já spěchám na hodinu, rychle, jo. Jo. Ale ne, počkejte, tak. Ježiš. Hned vám to tam dám, tak. Dajte, tady máte 25 korun, mějte se. Hej, stůjte, chlape. Co je zas? Teď to stojí 525. Pětistovku, 525, ještě musíte dát pětistovku. Tady máte tu stovku. Pětistovku. Ještě čtyřistovky, ještě pane bože. No, tak tady. Ježišimar, já chápem, ještě stovku. Kurva. No tady, už mě zdržujte. Dobrý, díky, naschle. Počkejte. Máte nějaký lahve nebo flašky na vrácení? Máte nějakou flašku od piva nebo tašku na vrácení? Jo, hned tady budu. Jak běhá, co to je za... No, dívejte, tady jo. Jo. Jasný, ukažte. Počkejte. Tady máte pivo. Aha. Tady ještě. Dobrý, díky. Jo, díky. Sakra chlape, kolik mi jich ještě dáváte? Ještě tady, ne, to neberu, tu neberu. Jenom flašky od piva. Kurňa, tak to tady zahodím. Dobrý. Teď jste málem trefil tu ženskou tady. Jo. Dobrý, na skle. No, tam má předpokládat, že to tam půjde. Sorry, frajer, teď už běžím. Hey, hit me up on Life Invader later. To víš, jo, trunk. Zavře mu to, nejde mu to. Tak to zavřem takhle, kaž. Kufr, kurva. Co tam dělal? Já jsem vám zavínal ten kufr, jak jste chtěl. Jo, dobře. Na skle. Jo, na skle, pozor. Jo. Udělal nehodu, kámo. Ježišmarja, to jsem nechtěl přes toho hrubní, kurva, já jsem se, že to tam jde projet. Počkej, Tomáš, já vím, že se koukáš, vole, já tebe nabůrám zezadu. Teď jaký to je, vole. Ani jede. To není on, vole. To píč. Tady je Tomáš. Prosím vás, chlape, jste v pohodě. Já zavolám policajty, jo. Tísňoval linka policie. Zdravím, tady prázdný, prosím vás, já jsem se teďko nabůral s pánem. Vy jste se na... Ano. Já vás neslyším, jestli mluvíte něco. Je jí rozraněnej? Počkejte, jste zraněnej? Co si děláte prdel, ne? Já už volám policajty, počkejte, jste zraněnej? Čujte na to, dívejte na to. To počkejte, já už...
Já už volám, počkejte. No, auto je jste zraněný. Jste zraněný. Auto. Jste zraněný. A auto je na stračky prý, pán opakuje. Vy jste mi dal špatnou objednávku, zrovna jsem vám psal. Ne, není, je to, prosím vás. Jste mi dal řízek, já jsem chtěl. Počkejte, já mluvím s policajtama. Prosím vás, je to na křižovatce Dorset Drive 665 a jsme tady, blokujeme tady pruh. Teď tady byli policajti před náma, co se tady otočili. Hele, ty jsi 665, jo? Co, jak k tomu došlo, nebo o jakou nedobrý nehodu se jedná? Já jsem do něj naboural zezadu, teď kolem nás jede další auto, dvě auta dokonce. Jo, zezadu jste do něj naboural. Už tady houkaj na nás. Hele, ty se nějaký provozní kapaliny vytekly, olej, chladící kapalina. Hele, to nevypadá to, jenom pomačkaný plasty, plechy, klasika. A já jsem ale rohlík, víte co, tak já nevím. Počkejte, já mluvím s operačním vaším zrovna. Jo, dobrý. No, dálejte, já tady mám hlídku teda, tak asi předpokládám, vy si to předáte, že jo? Jo, my si to předáme, jestli teda už tam máte hlídku na místě, tak je tady. Se vám vyřeší, jo? Jo, díky, naschle. Naschle. Dobrý, tak. Vy jste na volání, no, nebo co? No, já jsem jel tady, já jsem tady jel a pán tady stál takhle v zelenou kartu. Takhle tady se tady asi otáčel, nebo nevím, a já jsem si ho nevšiml. Já jsem totiž, on mi psal SMSku, já jsem si to akorát čet a prostě jsem to na něj napálil. Slyším vás. Co? Už. No, říkám, pán se tady asi otáčel. Já jsem mu totiž dával předtím objednávku, on se tady asi otáčel, já jsem do něj nabural. A dával jsem, nabural jsem tady takhle. Pan se tady otáčel. Asi se tady otáčel, no. Já jsem mu předtím dával objednávku, jo. A já jsem rohlík, jestli jste si nevšiml. Tak mi přidajte doklady, vaše občanský průkaz, občanský průkaz, osvědčení registrace vozidla. Zelenou kartu. Tady máte. Jo. No, jasně. Ale já vůbec nevím, co se to děje dneska, to je nějaký divný. Asi špatný světlo nějaký. Budu muset něco vypisovat. S vás, pane, asi na drogách. Máte euroformulář v autě, i když ono je to firemní auto, co? Je to firemní auto, no. Prosím vás, hlavně počkrábnete mi to tam jako policie, že jo, protože oni... Počkejte, to oni by mě to dali všechno zaplatit, to musí být od vás poškrábnutý. Že jste to způsobili vy. No, dobrý dom. Držte. A to tady celý ty kompratřepu, já si vás nejdřív to musím zkontrolovat v platformě. Ježiš, pardon, já jsem se oháněl jenom po mouše, já se omlouvám, já jsem vás nechtěl strčit. Chápu. Tak, uděláme alkohol, to jest ještě dragrem, jo? No, jasný. Kurva, to pivo, ty vole. No, nepijte teďka nic, jo. Já se jenom rychle napiju tady vodu. To je voda, jo. Jo, voda tady? Jenom. No, tak voda. Tak odložte. Jo. Tak ukažte mi to. Hejte, já se přiznám teda, já jsem měl na oběd, jsem měl toho, jo, jako pivsona, jo, ale to už je 12 hodin zpátky, nemůžu nadechat, ne? No, uvidíme, no. Tak jo. No, hlavně prosím vás, jim řekni, kdyby se vás ptali z rohlíku, jo, řekněte jim, že jsem měl firemní tričko na sobě. Oni by mě zabili, oni by mi dali 2000 pokutu. Tak, vložit do ústa, vydechnu, to zazní to, no. Teď se všem omlouvám. Dobře, jdu na to, jo. Stačí. Už to počítá. No, 0,01, jo. Vy jste... něco měl nebo neměl nebo... Neměl, měl jsem pralinku s rumem před asi 10 minutama, to byl nějaký, já nevím, to byl nějaký zpropitný to byl od paní.
Takže vy jste něco požil, jo? No pralinku s rumem říkám, to je tak jediný, co si vzpomínám, ale to dobrý, je tak, a tam by tak žádný rum být nemusel, ne? No, dobrý den, pane generál. Prosím tě, má tady pán euroformulář? Asi jo, vozidle bude, budete mít v autě. Já si myslím, že ne, ty kolegové přede mnou to asi vypotřebovali. Oni si tím možná kolikrát i vytírají prdel, já nevím. Dobrý, tak tady pán začne vypisovat svoji stranu, vy pak můžete vypsat tu svoji, jo, počkejte. Dobře, čekám. Jak dlouho musím čekat? Chvilku, já si ještě udělám jednou testování. Tak jo, tak pojďte ke mně. No, ještě na sobě, tak můžete. Dobrý, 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 už to počítá. Jo, ale koukni se na ty hodnoty. Je zajímavý, to jsem ještě nikdy neviděl. A jakože fakt nikdy. Ani já ne. Ale já se koukám, už vám to tam přeskočilo, teď to tam zezelenalo nějak nebo něco. No dobrý, negativní, odechové zkouška. No vy jste skvělej chlape, chcete pralinku s rumem. To je dobrý. Dobrý, tak já vám to tady vyndám, počkejte. Zraněný nejste nebo ne? Tady máte, vemte si pralinku s rumem. Jste zraněný nebo nejste? Tak, pane, pojď. Ne, já jsem jenom trochu jeblej. Ty, oh. Můžete vypisovat dál. Bčko. Chcete taky pralinku s rumem? Vozidlo B. Už tam udělejte náčrtek. Chcete taky pralinku s rumem? Vy jste... Chcete taky pralinku s rumem? Ano, já do něj, protože on se tady otáčel. Takže pak on se tady otáčel, ale... Potom napíšete, že jste si vědom zavinění dopravního. Ale já jsem ji nezavinil, on se tady otáčel. No, máte to na kameře. No, počkejte, já se podívám, měla by tady být nějaká kamera. No, mám tady si kameru. Tak počkej. Tak jsem to tam hodil, že jo, protože jsem tady psal na ten rohlík, že mě tady dal špatnou objednávku, jo, on mě dal mi chlape, to tam, že chcete pralinku? Mě tam dal normální prostě jako říct, nějaký maso, nějakou fláku, tu mě tam hodil. Jo, já jsem chtěl říct, jak on mě prosím vás to pojebali, to museli pojebat Ukrajinci na skladě. Jo. A prostě tak jsem to psal. Jo, že mě tam ti kreténi hodili flákon masa. A najednou tady ten kustopr, prostě podle mě ani nevěděl, jestli šlape na plyn nebo na brzdu. Vole, tak mě to, tak mě dokolo se sereš, dokolo se sereš. Já bych být, můj táta. Uklidněte se, já si o vás už nic neobjednám, jako, uklidněte se, jo. To je mi úplně jedno, co mi budeš nadávat do tlustoprdu, ty sráči. Pojďte sem, prosím. Ne, já si nenechám poši. Nadávat, já mu podávám pralinku a on mi bude nadávat, že jsem jako tlustoprd. A vy jste ostatní směrem do no jo. Uklidněte se, pane. Hajzle jeden. Ale uklidněte se, nebo dostanete, já vám říkám, budu se bránit, držte si osobní provoz. Hajzle jeden, držte si 2 metry. Hajzle, kurva, to nejde udělat ten fucking shit. No, že by ho strčil. Vlastně radou do centra. Čekáte, když se to změní. Nebo jak? No jo, přesně tak, jak říkáte. No. Počkejte. Takže, vy se dohodíte. Hele, ty sráči jeden, jo. Hele, ano, já ti říkám. Ano. Ještě jednou mi budeš říkat, že jsem to stál svině, vole. Takže, stop, jo. A dost. Hej, chlapi. Jaaa! Blbečku jeden, tupej, vole. A máš to, vole, vidíš? Nebudeš mi nadávat, že jsem tlustej, vole. Já jsem jenom dobře vyživený. Dobrý. No, taky, já se uklidím. Já už jdu. Já jdu tady stranu. No, co jste to chtěl vědět? Dobrý, no. Už chcete do pralinku s rumem. Tak já jsem chtěl, abyste se dohodli a uznali, kde je vinit a nehody, ale bohužel to... No, to byl on, protože on se tady otáčel, já jsem ho neviděl. Já jsem to na poslední chvíli chtěl strhnout, ale napravo byl chodník a maminka s kočárkem a prostě vyberte si, tak zabiju radši dítě v kočárku nebo prostě nabourám do blbečka, co se otáčí. To už to bylo kdo z koho, že jo? Dobrý. Maminka s kočárkem. Formuláře to vej. Jo, já se ho jdu vyplnit. Tak. Jmenu do kdes. Dok 10. Procent vole baterka, bych si mohl taky nabít ten mobil.
jsem zastavil. Dobrý, tak mám to. Jako zavolám, no, co lžeš? Co lžeš? Kdy jsi otáčel? Já jsem zastavil ke kraji. Tady máte ten euroformulář vyplněný, pane velitel. No, tak ten, vy si tam oba dva podepíšete. A vy jste samozřejmě viník, tak se tam napíšte, že jste si vědom. A proč jsem viník? Já to mám i na kameře. Protože se do něj naboural. Vy jste do něj naboural asi. A tam napíšete úplně, že jste si vědom za viní dopravní nehody. Tak, každý to dodat na svoji pojišťovnu a už mě neserte. Já se vám omlouvám, ale já nejsem viník. Já vám taky omlouvám, ale teda to jako opravdu není normální, jo. Prostě on tam na mě najebe, tyhle, jako ve 30, já tam... Ale prosím vás, víte tak, co, já se tam natáčím, teď zálem přeletím dozadu. No počkejte, počkejte, ale napravo šla maminka s kočárkem, jo. A já jsem si měl vybrat, jako jestli srazím jí, anebo jestli no, nejbudu na vás. Nalevo šel skřítek ze Santou, ale, nebo kdo tam... Ale pojďte se mnou, prosím vás. Prosím vás tam, jako co si tak vymýšlíte, dali jste mu líznout, jo? No bude nafetovaný. Nemusíte já říkat, co vám nebude bávat. No, co s tím euroformulářem? Pojďte se mnou. No, já se bojím s vámi, já s vámi nechci. Pojďte za mnou. Tady je tmy. Dál. Pojďte se mnou. Já si to všechno nahrávám. Takže ten telefon hned schovejte do kapsy. Dobře, já ho schovám. Vypněte si nahrávání. No dobře, tak jo. No vypněte to nahrávání. Počkejte. No jde tě vyplý. Hej, chápe, to nemůžete. Tak, pojďte. Hej. No, co chcete, pane veliteli? Ty vole! Tak vole, jsi prostě viník nehody, je ti to jasný, kurva, už začni poslouchat. Napíšeš tam, že jsi viník dopravní nehody a všichni si pojedeme po svým. Tak a teď se vrátíme. A jestli nebudeš poslouchat to, co ti říkám, tak to příští dopadne jinak. A to byl firemní mobil! Au. Ty vole, co je? Slyšíte? Pojďte. Pojďte zpátky. Ty vole, mě zakopne. Já se omlouvám, já jsem viník nehody, já jsem tu mámu měl přejet radši. To přesně, ty vole, já jsem tu mámu měl přejet. Dobrý, podepište to, dělejte. Takže, se nás takže jestli budete... Dobře, nemusel, ne, vole. Jak to má rozjebaný, ne? Vystup se z toho au! Já jsem, co já jsem to přeparkovával, nejdu nikam, Ježišimaria! Dobrý. Počkej, zahrajem, že jsme postřelený. Jsi kurva dě. Vystup se z toho auta, dělej.
Vystup si z toho auta. Nejdem do bezvědomí. Vylez z toho auta, ty tlutej zmrdy. Měním svoje záchranku na místo hasiče, že jo, jestli jim bude mrdat. Oni rozmrdali rohlík auto, ty vole. Co to je? Rohlík auto. Sakra. Pragni hore. Kurva chlape. Krvácí v rameni, sesouvá se pomalu na sedačku spolu jezdce. Má zaklíněnou nohu. Pedálem. Napište na to nějaké oznámení, podávám trestné oznámení, hotej na to. Pojďte za mnou, prosím vás. Kdo? Vy. Kolego Matej za ním, prej. Prej kolego, kolego, pojďte za ním. Oni ho tam zbušit, ne? Čum na to, čum na to. Oni se jakože zakopli. Kámo, člověku tam dávají už, ne? Bomby, kámo. Já kolem, vole. Ty pičo, kámo, oni jdu do něj, vole, bomby. Už shit. OVK, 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 oni ho zabili, kámo. Oni ho zabili, vole. To jsou kriplové, ty vole, oni ho tam úplně nejvíc bušili třeba, vole. Do nic, co mi tady vylez s tím? Místní ošetřuje osobu a odváží ji. No dobrý den, vole. Tak, nedoručíme hod nákupy. Zajímavý. No každopádně, ty vole, 2 hodiny jsme streamovali, to je neuvěřitelný. Fakt mega dlouho dneska. Každopádně koukám, že tady máme furt 7 lidí, ty vole, což je parádička, díky moc, ty vole. Po celou dobu se to drželo 10, kolem, jako nad 7 vždycky bylo, takže teď je nejmíň, ale ty vole, každopádně díky moc všem, že jste se jako koukali. Já bych řekl, že dneska už to stačilo, 2 hodiny 14 minut, řekl bych, že dost dobrý, užili jsme si nějakou srandu, bylo to fajn. A v momentální chvíli vlastně už jakoby nám skončila ta RP akce s tím, že teda našeho rohlíkáře Péťu zmlátili a rozbili mu mobil. A pravděpodobně, nevím, asi se kluci na to vypíchají, a kdyby byl úřeďák, tak v tom rohlíkoutě je kamera, jo, takže kdyby byl nějaký úřeďák, je možný to samozřejmě vyjebat i o to. A mohl by to být nějaký zajímavý, slušný RP. No, uvidíme, kam to vrhne Petra Prázdnýho. Přece jenom DOG RP nemusí být jenom rychlý akce, ale může to být něco táhlýho. A uvidíme, jak to klukům připravíme. Třeba uděláme nějaký oznámení. Jo, záznam samozřejmě bude, klasicky to jde na YouTube hned teďko potom, co to nahraju, a očkej, já jsem se odvíjí z nemocnice. Každopádně všem díky, že jste se teda koukali, a já dojedu do nemocnice a tam to utnem. Ještě tak, pokud máte ještě nějaký rychlý dotazy předtím, než to skončíme, tak klidně se ptejte a vidíme.
Tak. Tak a my se jdeme položit na lůžko nějaký, nebo něco prostě klasika. A no, sedem na to, nebudeme se pokládat na lůžko, prostě jsme sem došli a to úplně stačí. No, takže, nicméně, rohlíkář Péťa a plukuň...